popište mi, co se stalo toho 8. července, jak jste vlastně dorazili na místo. Jeli jsme směrem od Jihlavy do Luk nad Jihlavou. Když jsme byli přibližně u Teska, tak jsme viděli obrovský plamen a obrovský dým. Říkali jsme, že to třeba uhasíme, tak jsme tam přijeli blíž a zjistíme, že tam hoří vlastně Ferrari. A kolega, s kterým jsme byli, tak si vlastně všiml, že tam se nikdo hejbe v tom autě, všiml si bílé tenisky. Tak jsme popojili až k autu, vystoupili jsme a zjistili jsme, že opravdu ten řidič tam je, že se snaží vlastně dostat jakoby ven. Auto bylo tak nějak v půli plamenech, tak jsme rychle přibyli auto. Já jsem se snažil vykopnout okénko u řidiče. Zjistil jsem, že to nejde prostě, tak kolega, protože jsme měli zrovna nářadí v autě, tak mě podal kladivo, sám si vzal taky kladivo. Rozbil jsem okno a on mezi tím mlátil do toho předního skla. Zjistili jsme vlastně, že prostě nejdou otevřít dveře, tak prostě jsme mlátili do toho předního skla. Nějak tak ten řidič se mezi tím vykopal ven, tak jsme mu prostě pomohli mu se dostat z toho auta. Utáhli jsme ho kousek dál. Později jsme vlastně zjistili, že to auto vlastně celý hoří, že by to mohlo bouchnout, tak jsme ho utáhli ještě kus dál a mezi tím vlastně v tom auto jakoby praskla pneumatika, jak jsme se docela lekli, tak jsme ho utáhli, já nevím, tak 150 metrů od auta, kde si sednul do trávy a říkal, jako, že ho bolí ruka, tak jsme mu volali záchrannou službu, mezi tím tam přišla nějaká paní, která shodou okolností byla sestřička a čistě vlastně ten kolega nasedl do auta a odjel se autem kousek dál, kdyby náhodou to vybouchlo. A tak jsme počkali až do příjezdu z záchranné služby, pomohli jsme ho naložit vlastně do sanitky a nasedli jsme u toho auta a odjeli jsme pryč. Byl někdo ještě jiný přítomný u té nehody? Byl tam, my jsme právě mysleli, že když jsme tam přijížděli, tak tam byl nějaký člověk, který telefonoval a my jsme právě mysleli, že to ten řidič toho Ferrari. Nevím, jestli teda telefonoval záchrannou službu nebo jestli kam telefonoval, ale mohl mu podle mě pomoct, určitě. Chci se zeptat, mluvili jste s tím člověkem? S tím ne, řidičem? Nemluvili jsme s ním. Akorát teda jediný, co jsme spolu tak nějak mluvili, tak bylo, když jsme ho vytáhli, tak mi říkal, že ho bolí ruka, tak jsem ho podepřel, vlastně jsem mu táhl a to bylo asi všechno, co jsme s ním promluvili. A od té nehody taky ne.